Dobrý den, jmenuji se Richard Jesl, jsem fyzioterapeut, jsem učitel tai chi a učitel mystického qigongu Pangu Shengong a rád bych vám o něm něco řekl bližšího. Loni jsem se setkal s Alžbětkou Šorfovou a povídali jsme si o Pangu Shengong a domluvili jsme si rozhovor na letošní jaro s tím, že trošku prohloubíme informace. Bohužel situace kolem současného koronaviru nám to trošku zkomplikovala, takže jsme se domluvili, že natočím něco a Alžbětka to zveřejní na stránkách. Takže rád bych vám teď řekl, co to Pangu Shengong je a v současné situaci, k čemu vám může být dobrý. Qigong je čínské zdravotní cvičení, dá se říct. Qi je energie, takže jsou to energetická cvičení. Kung je práce nebo cvičení, takže opravdu práce s vnitřní energií, můžeme říct. A Pangu Shengong je jedno z těch cvičení qigongových, speciální, říká se tomu mystický qigong. A vlastně je to cvičení, které působí jak na zdravotní stav, tak na duchovní stav každého cvičence. Pangu Shengong znamená božské duchovní cvičení v překladu. To je složitá otázka, není jednoduchý na to úplně takhle jednoduše odpovědět, ale můžeme říct, že vlastně Pangu Shengong léčí nejenom vlastním fyzickým cvičením, vizualizacemi a afirmacemi, které se v průběhu cvičení využívají, ale léčí hlavně kultivací vlastní osobnosti. Během cvičení se cvičenci dostávají do módu, kde si začínají uvědomovat, jaké to je, když jsou laskaví, když jsou upřímní, přirození, a to otvírá možnost, aby jejich energie v těle proudila přirozeně a sama jejich energie, aby je léčila. Tak se to dá shrnout asi hodně jednoduše. Záhadně, mysticky. V roce 1995 přijel na pozvání jednoho mého trenéra Aikida, čínský učitel, který žije ve Spojených státech, Bostonu, mistr Vincent Chu, vyučovat tai chi chuan stylu yang. Poprvé v životě jel do Evropy, poprvé v životě do České republiky a tohle setkání mi změnilo život. Během tai chi vyučoval právě i tuto formu qigongu, pangu shengong, a setkali jsme se 2 roky po sobě. Potom jsem ho 17 let neviděl a cvičil jsem si vlastně celé to cvičení sám pro sebe. 2 formy, které jsem se naučil, jsem si cvičil sám. A během těch let jsem si vlastně ověřoval, nakolik je Pangu Shengong pro mě přínosem, pro můj zdravotní stav, pro můj psychický stav, pro můj život. A během těch let jsem dospěl k názoru, že je to cvičení, s kterým bych se chtěl podělit, nebo o které bych se chtěl podělit s ostatními. A když jsem potom se znovu s mistrem Vincentem Chu setkal, tak jsem požádal, abych mohl se stát instruktorem, abych mohl začít vyučovat, abych mohl ty svoje poznatky sdílet i s dalšími lidmi. A jsem šťastný, že se mi to povedlo. Vznik tohohle cvičení je velice zajímavý. Mistr Owen May, který je zakladatelem tohohle mystického qigongu, původně byl komunista a materialista, takže vycházel úplně z jiného modu, než je spirituální cvičení, což může nám připadat dneska trošičku zvláštní. A pro něj to byl velký vnitřní boj uvědomit si a
přijmout to, že existuje nějaký spirituální svět, že existuje nějaký energetický potenciál mimo nás, který nás může ovlivňovat. A on o tom dokonce napsal knihu, která se jmenuje Path of Life, která je úžasná v tom, že popisuje celý jeho vývoj až k duchovnímu učiteli Pangu Shengong. A ukazuje, že v životě se pořád učíme a věci, kterým nerozumíme, mohou existovat, i když pro nás v danou chvíli nejsou vysvětlitelné. Spousta z nás žijeme v tom, že se bojíme přijmout věci, které si nedokážeme vysvětlit. Takže Pangu Shengong vzniklo díky úsilí mistra Owen Weye po čínské kulturní revoluci. To je zajímavá otázka, protože současně, když cvičíte, můžete léčit i druhé lidi. Pangu Shengong působí zvláštním způsobem, mění vaše vibrační pole, takže vy léčíte sebe, ale ve vaší blízkosti ovlivňujete i lidi. Můžeme říct, že zhruba odhadem kolem 6 metrů kolem vás vzniká nějaký elektromagnetický potenciál nebo vibrační pole, musíme tomu dát nějaký název, který bude pochopitelný. A v tomhle vibračním poli, ať se nacházejí lidé, zvířata, děti, se ten prostor mění a na ty osoby nebo bytosti vaše vibrační pole působí pozitivně a získávají lepší zdravotní stav. Takže můžete léčit současně sebe i druhé, anebo potom můžete cíleně léčit druhé lidi. Existuje také forma speciální pro léčení druhých a můžete druhé lidi léčit jak kontaktně, jak na blízko, tak bezkontaktně na vzdálenost. V podstatě jakoukoliv vzdálenost můžete použít. Pro mě jako pro rehabilitačního pracovníka původní profesí tohle bylo hodně složité přijmout. Hodně jsem s tím bojoval. Nechtělo se mi používat distanční léčení na vzdálenosti. Přišlo mi to, že už to trošku tak jako zavání takovým šarlatánstvím nebo sugestcí, že si ty lidi něco jakoby sugerujou. Ale vždycky vám do života přijdou nějaké okolnosti, které vás přimějí, abyste tyhle techniky použili, protože není jiná možnost. Takže u mě to začalo vlastně lidmi, kteří byli mimo můj dosah a žádali po mně pomoc, většinou akutní. Jeden z takových hezkých případů bylo, když jsem byl v Polsku, v Krakově, a jedna paní z Čech, z Konopiště, mi volala, že její maminka má velké bolesti zad a že jí nepomohly ani opichy, ani léky. A jestli bych něco pro ní mohl udělat. A domluvili jsme se na tom, že využijeme Pangu Shengong energii a během 20 minut ty bolesti velmi polevily a paní si odpočinula a potom po návratu už jsme vlastně dořešili jenom takový ty technické záležitosti kolem uvolnění nějakých svalů, ale ta hlavní práce proběhla během těch 20 minut přenosu energie na dálku, takže to byl pro mě takovej velký zlom, kdy jsem si řekl, ano, budu používat cvičení Pangu Shengong i na terapie na vzdálenost. Path of Life je kniha, která je zároveň autobiografií mistra Owen Weye a je vysvětlením procesu, jak se od materialisty můžete stát spirituální bytostí, ale zároveň vysvětluje to, jak náš svět mohl vzniknout, jak funguje a jaká může být jeho budoucnost.
Pro mě to byl velký průlom v uvažování o světu jako takovém, o našem vesmíru, o dění tady. A musím říct, že to bylo zvláštní, protože jsem si říkal, vím nějaké věci, o kterých jsem přesvědčen, že jsou pravdivé, a najednou jsem získal jiný úhel pohledu a začal jsem si říkat, možná není všechno tak, jak je napsané v učebnicích. Možná náš svět vypadá trošku jinak. Pomohla mi, Path of Life mi pomohl lépe pochopit i Bibli křesťanskou, což bylo pro mě opravdu překvapení. Pomohlo mi pochopit, kam bychom se mohli vyvíjet. To bych řekl, že je největší poselství třídílného Path of Life. Ten třetí díl, vlastně první je hlavně o tom, jak náš svět vznikal. Druhý díl je o tom, jak funguje, a třetí můžeme říct, že je o budoucnosti. A naše budoucnost může být opravdu nádherná. A myslím si, že tahle kniha nám může pomoct nasměrovat. To je její největší přínos. Může nám dát směr, kam by se lidstvo mohlo dál ubírat. Jakou cestou a jakým způsobem bychom mohli my zacílit svoji pozornost. Myslím si, že to je největší poselství i Pangu Shengong o tom, že tu žijeme, pracujeme, máme vztahy s ostatními a hledíme nějakým způsobem do budoucnosti, ale někdy si nejsme jistí, jak ta budoucnost může vypadat. Mám nějaké knihy, které jsou z přelomu 18. 19. století, kde se píše o tom, že pára bude nahrazená silnější energií a že stroje těžší vzduchu se začnou vznášet. A lidé, kteří uvěřili téhle myšlence, tak byli ti, kteří potom zrealizovali vynález elektřiny, vynález letadel. Ale nejprve museli mít vizi. Když budeme mít vizi, že náš svět se může vyvíjet v něco spravedlivějšího, v něco, kde budeme navzájem spolupracovat a budeme vytvářet komunity, které nebudou potřebovat direktivní řízení, tak jsme schopni toho dosáhnout a žít v harmonii s přírodou, v harmonii přírody i technologií moderních, což už se začíná realizovat, už spousta lidí začíná tímhle směrem uvažovat, ale někdy potřebujeme jasnější obrysy, abychom toho byli schopni dosáhnout. A myslím si, že Path of Life je taková mapa, která nám může v tom pomoci, která nám může pomoci zmapovat, kam bychom měli kultivovat svoji bytost, svoji vlastní bytost, ale kam bychom měli směřovat i náš budoucí svět. To mi přijde, že je hlavní poslání Path of Life a Pangu Shengong. A to si myslím, že je i takový můj sen pomáhat realizovat tuhle vizi v České republice a vůbec v Evropě. V současné chvíli Path of Life jsme vydali pro potřeby cvičenců takovou pracovní verzi v kroužkové vazbě. Ta je rozebraná a připravujeme paperbackové vydání prvního dílu a máme v plánu, abychom do konce roku dostali všechny tři díly do toho paperbackového vydání. Je to zvláštní, není jednoduché vydat knížku, která má takhle silný spirituální náboj.
Ve Spojených státech překlad a vydání trvalo téměř 10 let a já, když jsem to slyšel, tak jsem se tak jako podivoval a říkal jsem si, to je zbytečně dlouhý, my to zvládneme. V tuhle chvíli, od první chvíle, kdy jsem ji začal číst, je to asi 4 roky, takže máme trošku náskok a doufám, že se nám ho podaří udržet a že knihu dostaneme k našim čtenářům v daleko kratší době. V současné době máme anglické vydání k dispozici a budeme se snažit, aby jsme ho předložili zájemcům a cvičencům v co nejkratší době. Objednávky už přijímáme. Pangu Shengong je několik kurzů, které můžou zájemci absolvovat. Základní formou je pohybová forma, na ní navazuje potom nepohybová forma a kondenzovaná forma. To jsou základní cvičební formy a každá jejich výuka zabírá zhruba 2 hodiny. V současné době mistr Owen Wei poskytl ještě zjednodušenou verzi cvičení, zvlášť pro lidi, kteří jsou vyčerpaní současným stavem, ohrožení současnou situací, tak pro takovou jakoby rychlou pomoc, můžeme říct, můžete najít na kanálu YouTube pangushengong.cz verzi pro úplné lajky, kteří nemusí absolvovat v tomto případě kurz, ale mohou gratis sledovat instruktáž tohoto cvičení. Pokud chcete cvičit pravidelně, chcete si zlepšit svůj stav zdravotní nebo životní, ten řádný Pangu Shengong kurz pohybové formy můžete najít na našich stránkách www.pangushengong.cz. Můžete se přihlásit v tuto chvíli do onlineových kurzů, které probíhají každých 14 dní. A samozřejmě po skončení všech restrikcí, které nyní probíhají, se můžete přihlásit i do prezenčních kurzů. Pohybovou formu můžete absolvovat se mnou, nepohybovou nebo kondenzovanou potom buď s Vincentem Chu, to bude někdy v listopadu. Tyhle formy by měly jít po sobě. A kondenzovanou formu doufám, že se nám podaří pozvat do České republiky opět mistra Owen Wei, který potom učí tu náročnější formu osobně. Všechny vás zveme, můžete se k nám přidat i na Facebooku a můžete nás sledovat i prostřednictvím našich stránek a získat novinky přímo od nás. Kde Pangu Shengong cvičit? To je velice snadná otázka, všude. Pohybová forma Pangu Shengong je velice jednoduchá na fyzické předpoklady. Máme cvičence zhruba ve věku od 7 do 92 let. To je moje babička, cvičila v 92. Není to těžké na koordinaci, není těžké na zapamatování. Celé to cvičení se dá absolvovat ve stoje, v sedě nebo v leže. Jenom lehce točíte rukama, rozpažujete. Pohyby, které děláte, nejsou nijak náročné. Nepohyblivá forma je vlastně taková meditační sestava, kde můžete cvičit nenápadně, ať už sedíte v metru, nebo cestujete letadlem, nebo tramvají, nebo sedíte doma, nebo chodíte, běháte. Dá se cvičit kdekoliv i v přírodě, i ta pohybová forma. A vlastně pokud absolvujete kurz s iniciací, to cvičení už vám, to praktikování
umožňuje získávat energii po zbytek vašeho života. Nejste nijak nuceni se dál s námi kontaktovat, můžete si cvičit velice individuálně, soukromně, anebo na našich setkáních můžete cvičit, samozřejmě až bude to možné, s námi se setkat, nebo si s námi zacvičit i přes Facebook na dálku. A dokonce se můžete domluvit potom s dalšími cvičenci a navzájem si i díky tomu cvičení posílat energii, což si myslím, že v současné době je taková výborná forma, jak si zlepšovat svoji kondici energetickou a zvyšovat si svoji imunitu a chránit svůj organismus a navzájem si pomáhat s ostatními lidmi. Tu energii potom můžete po absolvování kurzu posílat i svým blízkým, i když oni sami se cvičení přímo nevěnují. Takže to je, myslím, velká výhoda. Takže pokud máte zájem, podívejte se na naše stránky www.pangushengong.cz, obraťte se na mě nebo položte tam otázky, abyste se dozvěděli nějaké další podrobnosti, prostudujte si, co by vás zajímalo. Rádi vám na všechno odpovíme a budeme se těšit, že se s vámi setkáme na některém z našich kurzů. Co říct závěrem? Přeju vám, abyste byli šťastní, spokojení, abyste využili tuhle tu zvláštní jarní přestávku pro to, abyste nabrali síly a změnili svoji budoucnost v něco šťastnějšího a krásnějšího. Mějte se rádi a buďte šťastní. Naschledanou.